Vysoko nad mraky čeká čarokrásný svět zázraků, až ho objevíme. Ahoj, to jsem já, Barbie. Vznes se se mnou s kouzelnou Brietou a mými dalšími výjimečnými přáteli na cestě plné vzrušení a dobrodružství v mém nejnovějším filmu Barbie a kouzlo Pegasu, obohaceném velkolepým 3D obrazem. Jsem ráda, že tě tu mám. V oblačném království tě čeká zábava a noví přátelé. Chceš mě vidět jako princeznu Aniku ve filmu Barbie a kouzlo Pegasu? Pomocí speciálních 3D brýlí se můžeš podívat na verzi filmu, ve které několik scén ožije v trojrozměrném podání. Pokud chceš vidět pokyny pro sledování filmu nebo svých oblíbených scén v trojrozměrné verzi, poklepej na speciální 3D brýle. Jestli chceš, můžeš se také podívat na celý film bez brýlí. Jako na obyčejné DVD. Stačí klepnout na položku Přehrát film. Když si vybereš mé oblíbené scény, můžeme se společně podívat na scény z filmu Barbie a kouzlo Pegasu. Pokud si vybereš volbu Hřebelcujeme Brietu, staneš se osobní kadeřnicí Briety a můžeš vyzdobit a vyčesat její nádhernou hřívu a ocas a připravit ji na elegantní bál. Poklepej na položku Naděje má křídla a můžeme se společně podívat na krásné hudební video se scénami z filmu Barbie a kouzlo Pegasu. Vyber si ukázky a ukážu ti scény z některých mých dalších filmů, které se ti určitě budou líbit. Pokud si nebudeš vědět rady, klepni na otazník nápovědy nebo se zeptej někoho z dospělých. Činnost, kterou chceš spustit jako první, jednoduše vybereš pomocí dálkového ovladače. Moc ráda se dívám na filmy s kamarády jako si ty. Všechno nejlepší.
Ukaž mi, které scény se ti líbí nejvíc. Pustit si oblíbené scény z filmu Barbie a kouzlo Pegasu je snadné. Pomocí šipek na dálkovém ovladači vyber scénu, na kterou se chceš podívat. Potom stiskni tlačítko pro výběr. Jestli chceš vidět zábavné scény, které se nedostaly do filmu, vyber vyřazené scény. Pokud se chceš vrátit na hlavní nabídku v Oblačném království, klepni na ikonu Pegasa. Brieta se dnes večer chystá na elegantní bál a chce, aby si jí pomohla s přípravou. A proto odletíme do Oblačného paláce. A jsme tady. A podívej se, přišel se na nás podívat náš kamarád Zmrzlík. Ahoj, Zmrzlíku. Líbí se ti strojice a krásně se česat? Mně rozhodně. A Brieti taky. Dnes máš možnost vybrat pro ně některý z celé záplavy oslnivých účesů. Pro oca z Briety máš na výběr ze tří krásných stylů. Až si vybereš, klepni na Zmrzlíkův kouzelný kartáč. Potom si vyber, jak má být ocas dlouhý. Klepni znovu na kartáč. Teď je třeba rozhodnout, do kterého z pěti báječných účesů vyčešeš majestátnou hřívu Briety. Až si vybereš styl, který se ti líbí nejvíc, nezapomeň klepnout na Zmrzlíkův kartáč. Pamatuj, že na hlavní nabídku v Oblačném království se vrátíš klepnutím na ikonu Pegasa dole na obrazovce. Určitě se ti bude výborně dařit. Pokud jsi připravená, pustíme se do toho. To je nádhera. Růžová je má oblíbená barva. S takto natočeným ocasem vypadá Brieta krásně. To je velmi elegantní. To bylo vážně prima. Parádit s tebou Brietu se mi moc líbilo. Pokud si chceš zahrát znovu a vystrojit Brietu úplně jinak, klepni na šipku pro návrat. Pokud se chceš vrátit na hlavní nabídku v Oblačném království, klepni na ikonu Pegasa dole na obrazovce. Ovladač DVD se snadno obsluhuje. Ale než ho začneš používat, požádej o dovolení někoho z dospělých. Vidíš na ovladači tlačítka se šipkami nahoru a dolů a doprava a doleva? Těmito tlačítky zvýrazníš na obrazovce činnost, kterou si chceš vybrat. Až bude správná činnost zvýrazněna, stiskni tlačítko pro výběr uprostřed mezi šipkami a činnost nebo film se spustí. Nebo požádej o pomoc někoho z dospělých, abys viděla a mohla si přehrát všechny zábavné věci na tomto disku. Pokud se chceš vrátit na hlavní nabídku v Oblačném království, klepni na ikonu Pegasa dole na obrazovce. Zmrzlíku. Zdá se, že se chce podívat na trojrozměrný film Barbie a kouzlo Pegasu. A co ty? Aby se ti dobře dívalo, stlum světla v místnosti, aby se